Co mám dělat, když mě chování muže zraňuje? Tuhle otázku dostávám zas a znovu v mnoha různých formách. Co můžeme dělat, když nás bolí chování partnera a nebo nějakého jiného muže či mužů v našem životě? Máme se ohradit, máme odejít ze vztahu, máme vysvětlovat. Určitě tohle všechno můžeme dělat. A nepochybně je extrémně důležité odcházet ze vztahů, které jsou opravdu toxické a ničivé a destruktivní. O čem ale dneska chci mluvit je, když nás partnerovo chování zraňuje a vlastně to ani není o tom, že on by něco dělal vyloženě špatně. Není to o tom, že by nám vyloženě ubližoval. Ale je to třeba určitá forma jeho nepřítomnosti nebo nepozornosti, která nás bolí. Nebo jsou to věci, které neslyší. My mu je říkáme zas a znovu a on na ně nereaguje. Například chceš s partnerem prožít víkend jiným způsobem, než že sedíte doma u televize nebo pracujete na zahradě a ráda byste jela někam na výlet. Úplně nejlepší by bylo, kdyby on něco zorganizoval, a on se k tomu nemá. Navzdory tomu, že mu to třeba opakuješ zas a znovu. A nebo potřebuješ jeho podporu, aby se zapojil víc v domácnosti a tobě ulehčil práci a měla si víc času. A nebo jsou to různé poznámky, různá slova, která on říká. A nebo naopak slova, která neříká. A chtěla bys je od něj slyšet, třeba miluju tě, nebo jsi krásná, a prostě něco hezkého. Je mnoho různých forem vyjádření, která nás ve vztahu můžou zraňovat, anebo která nám ve vztahu naopak chybí. A já teď chci mluvit právě o těch jemnějších formách, v ubližování, které je ubližování v uvozovkách. Protože to není o tom, že by ten muž vědomě dělal něco špatného, něco zlého, ale my se necítíme dobře, protože na něco zapomněl, protože něco neudělal, anebo protože něco udělal, anebo něco řekl, co jsme si vzali osobně a bolí nás to. S čím vším tohle souvisí? To, o čem mluvím, totiž souvisí nejenom s tím mužem a z velké části nesouvisí s tím mužem, ale souvisí s námi samotnými a s naším vlastním životním příběhem. Protože než jsme vstoupili do kontaktu, do této interakce, která nás bolí, tak už jsme byli v předchozích mnoha interakcích s muži. Mohli to být naši ex-partneři, další muži našeho života. A v neposlední řadě tady obrovskou roli hraje náš táta, který byl tím prvním mužem našeho života. A to i tehdy, pokud jsme ho třeba nezažili. Možná byli rodiče rozvedení, a možná na tebe táta neměl dost času, možná si tě nevšímal tak, jak bys potřebovala, a nebo na tebe moc tlačil a ubližoval ti svým způsobem, protože chtěl po tobě výkon, a nebo byl moc přísný a něco ti zakazoval. Velmi málo žen se mnou sdílí, že táta byl super, a miloval mě bezpodmínečně, oceňoval mě, cítila jsem se s ním v bezpečí, chránil mě a současně mi dával prostor, ve kterém můžu rozkvést. To je takový ideální scénář, ale málo která žena ho zažila. A současně to, jakým způsobem jsme byli nedovyživené ve vztahu s tátou, ten stejný vzorec máme tendenci zažívat i ve vztahu s dalšími muži našeho života. A zejména s našimi partnery, kteří jsou tímhle způsobem nám nejbližší. A tak si třeba do života přitahujeme takzvaně špatné muže, nebo děláme špatné volby, anebo, to je mnohem zajímavější, v tom vztahu, ve kterém jsme, my sami začneme vytvářet podvědomně dynamiku, kterou jsme měli ve vztahu s naším vlastním tátou. A ta dynamika nemusí být vždycky hezká. Jsou to pro příklad takové věci, jako že táta byl alkoholik, tak já si najdu alkoholika, anebo dokonce najdu si muže, který alkoholik není a v průběhu vztahu začne pít. A tohle je reálný příběh od jedné ženy, která tuhle dynamiku ve svých vztazích pozorovala 3x. A teď je to o tom muži? A nebo je to o ní? Může to být o tom muži. Ale já chci zvědomit i velkou sílu toho, že my sami podvědomně svým vyzařováním a chováním
umocňujeme, vytváříme určité situace, které nám v daném kontextu neslouží dobře a nejsme si toho vědomé. Například, pokud náš táta pro nás nebyl přítomný, pokud jsme od něj nezažívali lásku, kterou bychom si přáli, je dost pravděpodobné, že i v partnerském vztahu budeme mít tendenci se cítit tak, že nám manžel, partner nedává dost lásky. Že nás nemiluje tak, jak bychom potřebovali. A možná teď něco takového už sama pozoruješ ve svém životě. Já budu ráda, když napíšeš do komentářů, jestli to, co slyšíš, ti dává smysl, jak to znáš od sebe, nebo co jsi vypozorovala během svého života, jaký na tohle máš názor. A teď opravdu nemluvím o toxických vztazích. Určitě jsou muži a mužské chování, které je velmi bolavé a velmi zraňující a tomu je dobré se vyhnout. Ale mluvím o tom, že máš vztah s mužem, který je v zásadě dobrý muž, ale navzdory tomu dělá nebo nedělá něco, co tě potom bolí. No a když už se něco takového děje, tak co s tím můžeme dělat? Jakým způsobem s tím můžeme zacházet? Máme ve svých rukou, aby se to změnilo? My se často snažíme měnit tu dynamiku v partnerském vztahu díky tomu, že třeba muži něco vysvětlujeme. Říkáme mu, co se nám nelíbí, říkáme mu, co nás trápí, říkáme mu, co nás bolí a říkáme mu, co bychom potřebovali, co chceme, aby nedělal a co chceme, aby dělal. No jo, a má to efekt? Někdy ano, ale velmi často to nemá ten potřebný efekt. Nemá to ten efekt, který bychom si přáli a on se možná z nás a znovu chová podobným způsobem. Tak co s tím? Máme odejít z toho vztahu? A pokud bychom to udělali, tak je i možné, že v dalším vztahu budeme prožívat něco podobného. A potkala jsem mnoho žen, které už si této dynamiky všimly. Takže, odkud vítr vane, to, co nám zbývá nakonec, je nějaká změna uvnitř sebe. Je to změna, kdy my můžeme skrz svoje vlastní nastavení přeměnit dynamiku, kterou prožíváme v našich vztazích. Kdy něco změníme v sobě a díky tomu pak vidíme, že muž nebo obecně muži na nás najednou jiným způsobem reagují. Dávají nám víc respektu, dávají nám víc pozornosti, najednou od nich dostáváme to, po čem jsme vždycky toužili. Může to být nějaká forma podpory, galantnosti, naslouchání. A to všechno se děje ruku v ruce s tím, že my něco přeměníme uvnitř sebe. No a co to je? A to, co to je, je, já tomu říkám uzdravování. Uzdravování vztahu k mužům. A týká se to tím pádem i naší minulosti a zkušenosti z naší minulosti. A my přenastavujeme určité vzorce, které jsme v průběhu života vytvořili. A přepisujeme scénáře, které jsme s muži zažili. Zvědomujeme si, co vše v těch vztazích bylo. A doslova léčíme ty bolavé zkušenosti. Většinou to funguje tak, že nějakým způsobem vypustíme, někdy je to rybník bolesti, ale současně plníme své nitro radostí a tím, co je pro nás zdravé a podporující. A to je něco, na co se zaměřuju v kurzu Láska je tvůj zdroj ve vztahu. A kdo mě znáte, tak víte, že já hodně pracuju se vztahy, už 20 let učím v oblasti vztahů a intimity a vědomé práce s tělem. A v mnoha kurzech online i offline pracuju i s páry, kde muž i žena přispívají k tomu, aby se vztah zlepšil. Ale vím, že obrovskou změnu můžeme udělat i tím, že něco začneme měnit v sobě. A aniž by se partner snažil nebo cokoliv vědomě dělal, tak se sám začne měnit díky tomu, že se něco změní v nás. A tohle je dynamika, kterou mám prověřenou z mnoha tisíci žen, které to takhle přesně zaznamenaly. A možná měli muže, který dokonce ani neměl zájem cokoliv měnit. Jo? Něco ve stylu, no dobrý, ale vo vztazích se přece nemusíme vůbec nic učit, to je přirozený, to tak nějak každý má v sobě a kdo mi co bude povídat. Znamená to, že je to špatný muž? Znamená to, že je zabedněný, že bychom ho měli opustit? No zdaleka ne. V některých případech možná ano, ale ve většině vůbec ne. A tak se podíváme na tu svoji stranu, co můžeme změnit my,
abychom v životě zažívali méně bolesti a méně zklamání. A to někdy jde i skrz konfrontaci se svou vlastní bolestí, která tam byla ale dříve, která není současná. A vyčistíme ty staré rány a vytvoříme namísto toho něco, co nás vyživuje a podporuje. A pokud je to něco, co by si ve svém životě chtěla teď také podpořit, tak tě srdečně zvu do kurzu Láska je tvůj zdroj ve vztahu, který je orientovaný právě na uzdravování vztahu k mužům. A to je vztah s tátou a je jedno, jestli tvůj táta ještě žije nebo nežije, jestli jsi s ním vyrůstala nebo nevyrůstala a ani třeba nevíš, jak vypadá, i tak můžeš velmi dobře vyrovnávat a dosycovat tenhle vztah. A dál jsou to vztahy s partnery, logicky, ale také s ex-partnery nebo ex-partnerem. Mohl být jeden, mohlo jí být víc a někdy v těch uplynulých vztazích jakoby zůstaneme viset. Někdy si toho jsme vědomé, někdy ne, ale jednak nás ovlivňuje to, čím nám třeba ti muži ublížili, a nebo můžeme mít i nějaký nedořešený vztah, nebo myslíme na někoho, s kým jsme se potkali ve 20 letech a přestože už jsme 30 let vdané, tak máme pocit, že to je nějaká spřízněná duše a jakoby nás ten vztah pořád volá a my nedokážeme naplno milovat svého současného muže. I tahle forma ex-přítele nebo ex-zamilovanosti nás může limitovat v našem současném životě a ani to není dobré. Tak i na to se díváme. No a pak je to vztah se současným partnerem, pokud nějaký v tvém životě je. A když není, tak to vůbec nevadí, protože v programu najdeš mnoho impulzů a úkolů, i když žádného muže aktuálně ve svém životě nemáš. A ono to podpoří to, aby si třeba do svého života začala přitahovat muže, se kterým se budeš cítit opravdu dobře. Navíc se dozvíš také věci ohledně partnerské polarity. A program jako bonus obsahuje i video určené mužům, tak aby on se dozvěděl, jak funguje žena a jak k tobě může co nejlepším možným způsobem přistupovat. Je to kurz, který rozhodně není jen o informacích, ale je velmi hluboký v prožívání. Obsahuje meditace, které tě dovedou velmi hluboko a které jsou obrovsky léčivé a transformační. Obsahuje také akční kroky, takže dostáváš úkoly, které jsou opět velmi transformační. A jako podporu máš mě. Já každý týden odpovídám na otázky, které mi ženy ke kurzu posílají. A dělám to ve formě živého vysílání. Ale není nutné, aby si byla připojená v určitý konkrétní čas. Tenhle kurz si procházíš, jak se tobě hodí. Je jedno, jestli je to ráno, v noci, v pondělí, v sobotu. Takže je to velmi flexibilní, aby se snadno mohly zúčastnit ženy s nejrůznějšími časovými dispozicemi. A potom ke kurzu máš také za přístup ještě na dalších 5 let. Takže to rozhodně není vázáno na to, že v tu danou chvíli musíš všechno zvládnout. Někdy jsou ta témata taková hlubší, potřebuješ na ně víc času, a nebo se k ním znovu chceš vrátit, což se děje také velmi často. A vím od žen z uplynulých kurzů, že se moc rády vrací třeba k některým meditacím a jakoby objevují další roviny toho, co díky nim mohou prožít. A pak je tam ještě jedna forma podpory, která je dobrovolná, ale velmi krásná a velmi výživná, a to je účast na uzavřené facebookové skupině spolu s ženami dalšími z toho kurzu. A já musím říct, že ty skupiny miluju, protože obsahují tolik hlubokého sdílení, tolik velmi silných ženských příběhů a tolik ženských transformací. A pro mě ty skupiny jsou důkazem toho, jak příběh léčí a příběh nás nějakým způsobem prohlubuje. A příběh nám dodává sílu. A myslím si, že v naší společnosti takové hluboké sdílení docela chybí. Znám i mnoho žen, které třeba řeknou, já mám spoustu kamarádek, ale tohle já jim říct nemůžu, protože ta přátelství jsou spíš na povrchu. A v té uzavřené naší skupince, a možná i díky tomu, že se ženy navzájem neznají v reálném životě, si dovolí sdílet velmi, velmi hluboce. A i díky tomu sdílení, ať už ve formě vlastního sdílení, kdy si něco zvědomuji a vidím sama sebe ve světle i podpory druhých, nebo tím, že si zkrátka jenom příběhy čtu.
a ty mě obohacují, tak i tím je to obrovsky krásná zkušenost. Tak já tě ze srdce zvu a v době, kdy nahrávám tohle video, tak už je jenom pár dní do dne, kdy uzavřeme vstup do této skupiny na mnoho dalších měsíců. Takže tě zvu, pokud tě to oslovuje, pokud je to tvoje téma, pokud by si přála pro sebe změnu a tu změnu opravdu můžeš čekat. Ty změny bývají pro ženy ve skupině hmatatelné a odehrávají se v rámci dnů a můžou být i velmi hluboké, tak tě zvu, abys naskočila do kurzu Láska je tvůj zdroj. Moc se na tebe budu těšit. A pokud máš kamarádky nebo rodinné příslušnice, maminku, dceru, sestru, kohokoliv, tchýni, kdo by z toho mohl mít nějaký užitek a o kom víš, že by jí to mohlo podpořit, tak prosím sdílej. Měj se moc hezky a já se těším na viděnou.